Na Krajském úřadě Středočeského kraje proběhlo slavnostní přijetí ocenění účastníků 13. ročníku Evropských her handicapované mládeže Emil Open ze Středočeského kraje paní hejtmankou. Nadační fond Emil je prostě skvělá organizace, která pomáhá mentálně tělesně handicapovaným mladým lidem, aby sportovali, aby žili svůj život aktivně. A to je strašně důležité nejenom pro ně, to je důležité pro všechny lidi, pro ty, kteří nemají žádný tělesný ani duševní handicap a jsou zdraví. A já jsem moc ráda, že dělají i nádherné mezinárodní hry pro mládež Emil Open a já se snažím vlastně s nimi hodně spolupracovat, podporovat středočeské handicapované sportovce. Hry jsou mezinárodním sportovně společenským setkáním sportovců se zdravotním postižením od 10 do 26 let. Díky Emil Open jsem se stala i vlastně takovou patronkou Anastázie Vyšťalové, která byla teď minulý týden na paralympiádě v Paříži a já jsem se tam na ní byla podívat a my jsme ji podporovali z fondu hejtmanky Středočeského kraje i z fondu sportu, který je pro handicapované sportovce, ale ještě se to spojilo právě s nadačním fondem Emil. Na úvod mi dovolte pogratulovat vám k účasti na paralympiádě v Paříži a já se zeptám, jaké to pro vás bylo dostat se až do Paříže. Dobrý den, já moc děkuji za gratulace a zároveň bych chtěla moc poděkovat jak Středočeskému kraji, tak nadačnímu fondu Emil za to, že při mě stáli a umožnili mi tento sen uskutečnit. Paralympiáda v Paříži byla vlastně splnění mého velkého sportovního cíle. Byl to zároveň hat-trick, vlastně třetí paralympiáda v řadě a byl to i historický úspěch pro Českou republiku, protože jsem se stala prvním jezdcem napříč mezi handicapovanými i nehandicapovanými sportovci, kterému se toto podařilo. A dařit se jí snad bude i nadále. V příštím paralympijském cyklu by se totiž chtěla kvalifikovat do Los Angeles. Pokud se jí to podaří, bude to pro ní čtvrtá paralympiáda v řadě. Pro mě je setkání s mladými sportovci a zejména teda s handicapovanými sportovci vždycky obrovským emocionálním zážitkem. Já jsem to říkal na začátku, v podstatě, když jsme je tady vítali, já se před nimi hluboce skláním a vyjadřujem velkou úctu, protože já teda se skláním před každým sportovcem a zejména před handicapovanými, protože jsou oni pro nás vzorem. A co k celému setkání dodal prezident organizačního výboru? Dnešní setkání právě na Středočeském kraji má pro nás hned několik významů. Jednak paní hejtmanka ocenila účastníky 13. ročníku ze Středočeského kraje. Dokonce přivedla i nový oddíl, je to domov Ráček, který se bude účastnit příštích evropských her, takže z tohle máme velkou radost. A nejenom to, pro Ráček jsme vytvořili sbírku, kdy paní hejtmanka se stala patronkou a v rámci naší adventní sbírky, kdy budeme prodávat opět punč, tak bude i přítomna v Brně. Všem oceněným ze srdce gratulujeme a přejeme jim spoustu sil a odhodlání do příštích ročníků. Pro televizi Praha Lucia Veselá.